Dobrý večer. Tady Sova. Nezlobte se, že jsem tady zůstal. Chtěl jsem si ten případ ohlídat. Chtěl jsem vám říct takovou možná maličkost. Spíš je to pošetilo starého člověka, ale já mám pocit, že chirurgie má tu nádhernou vlastnost, že lidské tělo nejen léčí, ale z gruntu mění. Nelítostně a jednou provždy. A v tom je její nebezpečí a krása. Tolik jsem vám chtěl říct.